Dobrý den všem, já vás zdravím. Ozývám se znovu s Wartburgem de Agostini v modelu 1:8. Budeme pokračovat tam, kde jsme skončili posledně. Sice jsme dodělali podíl 16, tak teď, pardon, podíl 15, takže dneska začínáme 16. Tak, chvilenku. Jsme se neviděli u Wartburga, protože bylo spousta jiné práce. No a mezi tím teda udeřilo léto, dnes je konec června, venku je asi 34 stupňů, tak já se snažím to tady mít tak zavřený, abych se tady neuvařil. No a my už jdeme na to. Tak co nás čeká v tomto díle? Tak taková jako zajímavost, posledně jsme dělali 52 oktávku a dělali jsme chladič. A teď, co nevidím, rozdělám Wartburga a máme tu pro změnu chladič. Takže budeme dělat chladič. To znamená, že si budeme muset donést motor. Tak, co tady máme tentokrát hezkýho za auto? Aha. Austin Basil Fawlty. No a tady máme krásnou fotku Vrťase kombika. Maďarskýho, jak jinak. Tentokrát to bude někde na... Ne, chtěl jsem říct na Balatonu, ale ne, je to Rujana, Rügen. Německo 1977, ano, má i dederonskou značku. Tak, no, ale teď už dost řečí a my pojďme na ten samotný chladič. Takže, rozbalíme to, vysypeme to, Wiegewenlich. Tak, to zase bude hadiček, krámu, prdíček, prdíčky naší babičky, jak říká klasik František Filipovský. Tak, ve filmu Co je doma, to se počítá, pánové. Tak a jdeme na věc. Teda to je hadic. Tak, mám tady nějaký nahrnutý tady protivně. Tak, nevadí. Má jako hromadu sněhu tam. Tak. Takže vidím, že tady orientační bod bude podle tady toho štítku. Tady máme krásný štítek. Já se ho pokusím přeluštit. Kühlsystem nicht öffnen. Frostsicher bis minus 40 Grad Celsius. No, vidíš. Krásně čitelný. Německy. Kühlsystem. Tak. OK, takže začínáme. Takže začínáme, že tu 16Ačko dáme na 16Cčko. Teď si musíme pokryt 16C, protože to vypadá tady na ten grill. Tady uhněte ty šroubky. Tak, to vypadá tady na ten grill. 16C, jasně. 16B je s dírama, 16C je bez děr. Jo. Takže, a tady, jak jsem říkal, u ty oktávky, že tam to měli jenom jako namarkírovaný, tak tady si všimněte, že tady je to fakt poctivý. Hele. Tady jsou to fakt drážky. Tak a žádný ošízený, jenom namalovaný věci. To mám rád. Takže každopádně beru 16A, 16C, nasazuju teda tak, aby tenhle ten nápis šel doprava. Ano. No to ani jinam jako nejde. Moment. Ne. Tady to jinak nejde. Takže tady to nevyjde na ty trny. Za to tady to vyjde na trny i... Jo, tady to vyjde na trny. Jo, i na tu západku. Jo. Tady to vyjde na trny i na západku. Tak. Cvak. Slyšeli jste? Zacvaklo. Krásně. Cvak, cvak. Dobře. Tady mi musí zůstat tady ty dva nátrubky. Tady ty dva holendry. Tak, máme tam. No, včil to otočím. Na spodek narazím tu spodní věc, která zase tady má vymezovací trn, aby se nedala otočit špatně. Takže tady si to nastavím na ten vymezovací trn. Tak, zaklapnu. Dokonce tentokrát nemáme ani žádný hnusný otřepy. To je co říct. Musíme je pochválit. A zavřeme to nezavřeme to ničím. Otočíme to,
Ale takže jo, 16C, 16D, tak už to máme, hotovka. Není to teda zelený, jako oni to tady mají namalovaný, oni to mají jako zelený. To není teda zelený, to je černý jak bota. Tak. Tady je teda montážních jako kroků. Olala. Tak, no, takže teď to zadeklujem tím 16Bčkem. Tady teda zase se musíme trefit do těch... Těch statusů, které tam jsou, to nebude problém, protože ty dírky jsou, nejsou symetrický. Tak, máme seskládany a sešroubujeme 4 HPčkama a chladič máme incompleto. Tak, tak, nezapomeneme, do prdele! Si vylil kafe na to. Tak, pokračujeme, to už jsem teda nasraný sám na sebe, protože já si vždycky na to buď kypnu tou barvou, nebo si do toho teď vyleju kafe, jako jo, to je prostě jak u debilu. No, tady potom je to vidět na tom ručníku, jo, no, prostě to je, pak nemá člověk nadávat, furt dělá takovýhle pí u viny. Tak. Každopádně sešroubujeme ten chladič. Tak, těma HPčkama. Aha. To jsou teda šroubiska. Mají takovou tu nasazenou hlavu, takže tam úplně jako nezalezou dovnitř. To je teda hamatný. To mohlo být klidně teda menší. No, je to jak je. Nemá smysl naříkat. Má smysl šroubovat. Tak, a teď tady vidím, už tak jenom jako koukám při tom šroubování po očku, že dál už budeme potřebovat šasí. Takže si budeme brzo sahat pro tu sestavu. No. Lala. Tak, máme hotovej ten chladič. Takže jenom jehlou dotáhnem, ať nemáme, myslím, že to ani není jako potřeba. Tak, chladič hotovka a teď se podíváme, co tady máme dál, jo. Tak teďka už po nás vyloženě chtějí, abychom si donesli tu nápravu, tak já jdu pro ní. Tak já už mám nápravu tady, to vypadá jako poměrně zajímavé řešení, protože to vypadá, že ten chladič bude ležet na nápravě. To jako, to je teda velice jako neortodoxní. Já už jsem to několikrát komentoval, že ten Wartburg mě dokáže jako překvapovat. Tak nejspíš mě čeká další nečekané překvapení. Protože fakt, ten chladič je neuvěřitelná věc. Ten chladič se montuje a tu nápravnici. Ty vole, tak to, tak, jak říkala Schmerzgabi ve filmu Anděl s ďáblem v těle, spodobněná Božidarou Turzenovou, tak to frcám šmolku. Tak, teď se musíme zjistit, jak to tam patří, protože stranově to musíme rozlišit. Jo, takže, jasně, takže my ho musíme otočit takhle, jo, abychom viděli tuto část zepředu, tady s tou vyhlubní, ano, tu vyhlubeň zepředu a takhle ho otočit, takže takhle to směřuje k přední části vozu. Jo, tak, hola. A dvěma GPčkama, tak samozřejmě to tam absolutně nedrží. Zase nám bude chybět jedna tlapajzna, protože se ještě celý jako kácí, že jo, na těch kolech. A samozřejmě dobrá rada přijde, že si mám ty kola oddělat. A já si ty kola oddělávat nechci, protože to znamená zase sundat všechny ty pokličky a. Takže my to zvládneme prostě s kolama na palubě. Tak. Jenom se člověk musí trefit do ty dírky. Ano. Ne, nevím, že jsem se netrefil do dírky. Ještě jsem si jako obvykle zlomil
šroub na konci, nebo vrut na konci šroubováku. Takže, tak. Tak, teď už lepší. Teď už jsem se do dírky trefil. Tak, teď to druhý GPčko, tak to je opravdu kuriozita. Jo. Prostě Warburg jako vede v neortodoxních technických řešeních. Jo. Teda napadlo by někoho přišroubovat, teda kromě Dederonu, přišroubovat blatník, chladič na nápravnici. Zajímalo by mě teda obrovsky, jestli to tak bylo i na skutečném autě, nebo jestli je to jen tady pro potřeby toho modelu, že to prostě nemají jak jako kam chytit. Tak, takže. Olala. Dotáhneme, aby neupadlo. A zase nějak rozumně, říkám, nebude na tom stát most. Tak, takže máme tenhle ten kuriozní slepenec. Tak, teď se podíváme, co tam máme dál. Dál tam máme sadu tady těch všemožných hadic, kterou si musíme teda trošku rozstřídit. Takže určitě teďka ty dvě dlouhý, to jsou ty 16J, 16K. To tak jako bych řekl, že jsou stejně dlouhý, protože oni to vždycky dají, že jo, v takovém jako setu, že to tam hodijou, jak koťata do košíku a vůbec to neřeší. Tak ale dá se říct, že tyhle dvě jsou stejně dlouhý. No a pak jsou tady tyhle bydly, vole. Ještě chvíli a budu tady. Tak a tohle bych řekl, že jsou taky stejně dlouhý kusy. To jsou takové ustřižky. Tak, zatím to vypadá, že je to stejně dlouhý. Jo. Tak. Jo. Tak akorát tady ty dvě jsou takové jako skroucený. Ale dlouhý jsou asi stejně. No, v podstatě jo. Ta jedna je taková trošku jako asi kratší. Tak. No. Dá se říct, že jsou v podstatě stejně dlouhý. Tak a my s něma budeme vyrábět takový psí kusy. No, takže my tady máme takový rozdělovač, jo, který si naštelujeme. Tady máme nějaký zase na tom vojeb, který nám tam bude brzo dělat bordel, tak ho oddundáme, tak a musíme to instalovat tak, že takhle bude ten trn, takhle bude to víčko, takhle budou ty šrouby, takže takhle to patří, jo, a teďka do té horní části, tady do toho horního pravého trnu se dá 16K. To znamená jedna z těch dlouhých. Dobře. Tak my opět první, co uděláme, tak teda zařídíme, aby tam byly 45 stupňový úhly na všech těch hadicích. Teda, pardon, 90 stupňový. Nikoli 45 stupňový a jedem. Tak první navlíkneme 16K. No, tak máme. Dobře, tak ta druhá je 16J vedle ní, což je opět tedy ta dlouhá. A říkám, doufám, že jsou stejně dlouhé, v podstatě ano, tak se vždycky dají přehodit. Takže opět za pět, prostě tak, takhle, aby to bylo na pravým úhlu, tak. Dobře, tak, takže 16 je, jde hned vedle, jo. Tak. Dobře. No tady bychom mají 45 stupňů mít mohli, protože to je pod úhlem. A to je jedno. Tak tady ho uděláme zase teda pro změnu. Tady se nám úhel hodí. Protože tady je to úhlový.
ať to dostaneme co nejdál. Tak, super. Tak máme navlačený přímo až k tomu, jo, na úhel. Tady se nám hodí úhel, že tady je to skosený. Tak, teď zase budou chodit alerty do telefonu, to budu muset vypnout. A ne, tady jsou jenom dva trny, zbytek jsou že jakoby imitace šroubu. Takže tím pádem potřebujeme úplně to stejný. Potřebujeme tam teda zase na tu jednu vyrobit, jakoby ty, tadyhle je právě tvrdá, taková jako polámaná. Takže na tu jednu stranu potřebujeme vyrobit ty, zase to sražení, ten úhel. Tak ten tady prostě vyrobíme zase. Tak, ulala. A druhou, tím pádem je to jedno. Tak tentokrát výjimečně máme hadice, které mají zase ty konce rovný. Vždycky máme těch 45 a zatřiáváme to na 90. A ty, když potřebujeme těch 45 stupňů, tak máme všechny 90. To je jak u blbejch. Tak, to je jak u debilu. Tak. Ulala. Tak. Tak máme, jo, takže teďka v tom rozdělovači máme všechny hadičky nastrkaný a podíváme se, co tam máme dál. Takže teď už si musíme donést právě to šásko, tak já jdu pro něj. Tak, já už jsem si donesl to šasi. Tak, teď ještě koukám, že se mě tady vybíjí kamera, tak si tady nacpu na drát. No, tak... Šasy máme, tak a on teďka ukazuje, že si, to se musí trošku asi zvednout tu kamku. Tak já už jsem si donesl i ten motor, tak a on to teďka ukazuje, co mi tady ukazuje. Jo, že to mám otočit, takhle. Ten motor narazit tedy na tu volnoběžku, na to ovládání té volnoběžky. No to je sice jako super, jo, ale jako proč to mám otáčet shoru nohama do pytla, jak tam jako budu s tím pracovat, ten motor má jako stavební výšku. To je zase vynález, kázy tohle toto. No takže tady to našlo. No dobře, tak to nějak zkusíme, já tady zkusím to teda nějak jako udělat. No, tak to jako, dobře, tak proč mám jako ten motor jako dávat shoru nohama, jako jo, to snad jako můžu udělat. Jo, no je to pohyblivý, už to vidím. Jo, no je to tam jen narežený. Jo. Tak. Ola. Tak, jak moc to půjde, jak moc to nepůjde. Tak, teď je chvilka pravdy. Jo, šlo to velice dobře. Šlo to velice dobře, ani jsme to nemuseli otáčet. Tady se to nasadí tady na tyhle cty to. Tak, takže. Potom to druhé dílo, to musí sednout tady do toho. Jasně, tady se to napružilo pěkně, tím pádem se to jako utemovalo, už se to nehejbe. Tak, to je ten systém ty volnoběžky, tady je hlavní brzdový válec. Tak, tady se to dá ten trn, tady je vyhrubeň. Tak, a teďka nám to musí sednout tady na tyhle ty blbinky. Tak, sedlo. Tak, no. Samozřejmě, jak teď nám to ukazují, že nám to musí sednout, já tam k tomu nějak jako slezu dolů. Tak, bych to viděl. Tak, sedí to? Nebo nesedí? No sedí, ale jako kdyby tohle bylo trošičku jako jinde. To jako není úplně... Úplně to není proti ty dírce, ty vole. To je dobrý teda. Tady ten teda úplně jako tenhle ten nesedí, anebo je naopak. Aha, ještě je to jinak, už to vidím. Tak jo, tak celý znovu. Tak celý znovu. Jo, takže znovu tadyhle nasadit. Ty volnoběžky, to šlo dobře. Napřed sem. Tak. Tam jsou totiž takové usazovací otvůrky. Tady to trošičku jako vymezujou. Tak. Ta dírka, a už jsme u toho zase. Už jsme zase u toho, že to do toho prostě vůbec nepasuje. To prostě nemá, to nemůže do toho pasovat. Protože tady tyhle ty uchyty jsou úplně jinde zase, než jsou tyhle ty uchyty. Je zase prostě přesnost té
No, to nespravím. Takže to můžu uchytit jenom na jedné straně. Nedá se svítit. Tak, takže znovu. Po třetí. A půjde to prostě jenom na jednu stranu. Na té druhé straně to prostě nechytím. To prostě nepůjde. Nemá jak. Takže GPčka. Prostě nemůže jít to tady, protože to tady uvidíte. Teď to mám usazené na všech stranách. Jo. Tady jo. Tak. Čum, jo. Tady to jde do díry. A tady. Ta díra je úplně v pikách. Jako jo. Ta díra je centimetr jinde. Ta díra je centimetr jinde, než je ten cylind blok. Jako jo. Když tady do toho prošroubuju šroub, tak kam vyleze ten vrut. Vedle toho. No. To zase jako přesnost jako 3 metry. Na tom modelu. Úplně v pohodě. Jako jo. No comment. Tak. Takže. Jdu to přišroubovat. Voilà. Levý. Tak, tam je takový navíc osazení, moc tím tady nehybe, ať to neulomíš, ten alternátor. Tam je navíc takový osazení, který prostě, do kterého to zapadne a pak už to jako sedí proti sobě. Tak, teď to tím budu otlačovat, tím šroubem, to je úplně jasný. Protože já se tady musím nějakým způsobem dostat jako ze spodu. Nemám to jak přidržet, protože ten motor má tendenci mi odejít. Ne, on nemá tendenci mi odejít, on mě odejde. Tak, takže já to musím nějak fixnout rukama, aby mi to z toho rámu nevypadlo ven. Zároveň, aby mě to tam zůstalo držet v té volnoběžce. Tak, dobře, to se mi to podařilo prostě usadit. Tak, tady se musím podívat, protože jak hejbe, protože tam je někde jenom jeden šroub, jo, v té volnoběžce to mám, dobrý. Jo, to je přesně ono, to člověk musí hlídat na 15 místech. Jo, už to vidím, proč se to hejbe. To je tady samozřejmě, je to tady. Tam nevidíte nic, ale tady je jediný šroub, jo. Takže tady to vytváří klasickou jednu osu. Tam, kde by měl být právě ten trn, aby bránil otáčení toho, tak tam není. Všude jinde je. Dobře. Dobře nebo špatně, už to prostě tak je. Tak. Tím pádem vzadu to fixnem tím EMkem. To druhý GPčko nemá smysl šroubovat, to jako není kam, to je prostě někde úplně jinde, jo. Ten motor je kilometr od té, to tam ani nedosáhne, ten problém je ten, že já to tam nemám jak dotáhnout, protože prostě ono je to úplně jinde, to bude držet jen na těch dvou bodech, protože mě to už teď, jak jsem to přitáhl, tak mě tady, už vidíte prostě, co tady se děje, jo. Dívejte, já tam normálně, prostě legitimně prostrčím, jo, tam je prostor volný, jo. Takže nic, to je prostě mrtvý, tady k tomu se vůbec nedostanu, k té pravé straně. OK, tak prostě se mu bude ten zajízdy motor třepat, tak je to dvoutak, že jo, proto to tak vibrovalo. Tak, pane jo, to je vždycky takovej voprus, to člověka vždycky tak otráví tyhle ty věci, ale otráví, protože to je prostě nějak nastavený a jako jde to a pak se to vždycky posere na takovýhle věci. Tak a teďka teda EMko. Tak to je velký šroub do kovu s velkým dříkem. Tak tento přichytí úplně jako na fest. Pokud se tam teda podaří mi ho zašroubovat, zatím to teda jako moc nejde. Zkusím větší šroubovák. Tím to teda klade brutální odpor. To zase jako nemůžu moc tlačit tady na ten plastovej ten. Ach jo. Tak vůbec celkově na to nemůžu nějak jako moc tlačit. Takže už to má všude takový křehký části, tak to tak nějak jako... No, ještě mu chybí tak půl metru. A furt, ty vole, furt to odchází. Už by nemělo. Furt se to hejbe. Teď je na kryf, jak se říká.
Au, mám díry normálně do prstu, tak motor samozřejmě na kryv se utáhnout musí. Ten by se hejbal, to by nebylo jako správně. Tak, dobře, tak motor máme přiheftovaný. Tak a teď se podíváme, jak drží. Nesmí se to hýbat nahoru dolů. Tak, je přitažený, volnoběžka připojená, jo. Teď už se nám teda hýbat nebude, protože tady nám to teda úplně odjelo. To teda pokusím, vidíte, vidíte, kde jsme. Tady toto má být tady s tou hranou, tak jak tady, to je prostě úplně někde jinde, jo. Tady ta příruba, jo, ale tohle nenatáhnem, že jo, tady je příčka. To by se muselo změnit jedině tady a to neudělám. To je tvrdý jak čert, to je tak na švajc, na to kašlu. Tak a teď to budeme muset celý složit dohromady s tím podvozkem. To bude trošku náročnější operace, protože on mi to tady teďka ukazuje, jak to mám udělat a samozřejmě to má tak jaksi prapodivně jako to sestavený, takže já to jdu teďka trošku nastudovat. Tak, už jsem pochopil, o co tady go, takže tady to funguje tak, že my musíme teďka vzít celý tady ten most, tu nápravnici, v podstatě ji nějakým způsobem, teda on mi teďka sám doporučuje, abych ty kola sundal, jo, což mě prostě sere, protože já ty kola prostě nechci sundávat. Tak, teď se to vlastně jakoby musí celý provlíknout tudy kudy, tak to bude problém, protože oni to mají tady tak blbě namalovaný, nebo vyfocený, že tady člověk vidí úplný hovno. Jo, to vidím. A samozřejmě tady tyhle ty konce, tady ty kosti, se musí dostat do těch kol. Jo. A to sundání tam je podle mě i kvůli tomu, že se to bude muset k těm kolům asi jako přišroubovat. No. Ale to teda nevím. Aha. To teda nevím jak. Tam ještě ukazují, že tam musí být ty prachovky. Tak jasně, to se nešroubuje. To se dává do těch prachovek. Takže já si musím dojít pro ty prachovky, který jsme tehdy sundali. Aha. Jo, tak to bude pecka. A do nich se to jenom zasune. Tak, to mi držte palce. To teda jsem si dneska hloupě naplánoval 4 díly. Ha, to jsem nečekal, co se bude dít. Budu rád, když dodělám tenhle jeden. Tak, prachovky máme. Takže prachovky tam nějak, jako prachovkám se tam vůbec jako nedaří. Nebo nedaří. Prachovkám se tam nechce bejt. Takže to budeme muset dělat jako teda nějak jako postupně. Napřed jednu, potom druhou. Oni totiž tam mají takový trny. Ty trny jsou takový prostě ohnutý. Kurva, práce. Vůbec jako ty trny tam nechtějí jako bejt. Tak. No, tak tohle bude pecka. A teďka vlastně, jo. Já se teda omlouvám, já jsem teda nechtěl. Ale já budu muset ty kola hodit do prčic. To mě teda ale sere, že nás teda donutili tam ty kola dát, jo, protože tyhle ty krámy tam šly tak blbě narazit a teďka to zas odrejpávat pryč, jo. Teď už jsem do ní vyrypl jako díru, protože to tam drží, ale úplně jako totálně, jo. Takže člověk poškodí to kolo, tu pokličku, no. Jo, dokola už dělám tady zářez, jo. No, je poklička prostě tam drží tak, že nejde povolit, jo. Dobře, takže tam zkusíme narvat ty gumy. Stejně se to jako bude otáčet, že jo. Ty gumy tam prostě nechtějí držet. To budeme muset asi postupně. Takže, prčic. Takže, guma číslo 1. To je, respektive manžeta, jo, manžeta číslo 1, teď se prostě, manžeta, teď se musíme pojít, jak se to tam, jo, ono se to nebude převlíkat přes ten rám, ono se to bude převlíkat přes ten motor, jo, a my tam musíme, ty vole,
To je Amerika, tohle. Jo. Tak dobře, takže dobře, tak tam dostanu jednu, jo, a jak tam dostanu tu druhou? Ha, to teda jako nevím. To musím dostat do ty klece. No, jako jo, ne, taky ne, jo. Aha. Tak se o to nějak musím pokusit. Tohle nějak jako zaraz. Jo, tak moment. Jak to mám udělat teda zaraz? Zas tak jako se to jako nepovolí, že ne? Aby to šlo tak úplně. Aha, tak teď te vidíme tu výhodu konstrukce dederonského vozidla. Ty vole, tak to je masakr, vole. Ale já to tam nemám jak dostat. No. Aby tam šli oba naraz. Přes to rameno. No, aby se to jedno rameno zhodit tady. To jste zase opět, to prostě budeme muset tady to jedno rameno povolit, jo, a dát ho pryč. Protože to bez toho prostě nepůjde. To jako, to neumožňuje, ta stavební délka neumožňuje tam ty ramena dát jako zároveň, jo. Teď to celý odpadne z toho, že jo, to je jasný. Tak. Tady je to přišroubovaný. Tak tady by to mohlo zůstat viset. Jo, tak. A takhle vypadní. No. Musí to rameno takhle odklopit. Takže na jedné straně au. Fu, to je ostrý rohy. Takže hele, na jedné straně ho tam provlačem. To by šlo. A moment. Jako moment. To vůbec jako nevypadá dobře. Prostě tady mají být ty dvě ty trubky, to máme. Dostaneme to do toho a on to ukazuje, kde se to k tomu šroubuje. To ale není možný. Jako sorry, ale to je... Jo, takhle. Já už to vidím. No to je věcička teda. To se musí úplně nacpat až sem. Až na tyhle ty díry. No to je něco. No jo, ale jak to převlíknu na tu druhou stranu? Vždyť to tam vůbec jako... Vidíte, ten rám je širší než ty kosti. No tak to jsme v prdeli. Já jsem si přes Google to přeložil z ty maďarštiny. No a je to teda úplně ta nejhorší varianta, které jsem se bál. Protože tady to přes ten rám to nejde převlíct. A oni říkají, že celý to zavěšení má člověk sundat tady toto. A přišroubovat to tam a pak to celý složit znovu, tu nápravu. To teda jako nevím, jak to uděláme, protože to znamená, že tohle je jako prostě smontovaný. A já bych měl teďka minimálně tu jednu stranu prostě sundat. No a jak to udělám, když je tam ten chladič, to mi fakt jako není jasný. Ty vole, tak to jako musím nějak zkusit očrobovat, ale to se teda jako hodně nepovedlo. Toto je hodně velký špatný. Hodně velký špatný, protože jako demontovat celý jako celek, jo, už sestavený, tak to je hodně velký špatný. Protože tím pádem je to, ano, tím se to jako vysvětluje. Ano, to oni říkají, že ano, že to mám vyhodit a dát to jasný. Tím pádem je to jasný, protože ono to nejde přetáhnout přes ten rám ve chvíli, protože ono to má naložení tady a přes to naložení to nejde přetáhnout, protože je to vlastně stejně široký. Toto, kdo dělal, tak by mělo stát okamžitou výpověď, jako z konstrukce. Jo? Protože tohle nemůže být. Jo? Není možný skládat díly tak, že když je napřed do nějakého, jako složím do nějakého celku,
tak pak je musím komplet rozložit, abych je dokázal dostat do nějakého jiného celku. To je úplně špatně. Tak, každopádně už tam to AM-ko nějakým způsobem teďka šroubuju. Tady vlastně k tomu té přírubě. Jo, tohle teda autoři jako hodně pohnojili. Hodně. Já jsem s něma docela jako konsenzuální. Ve spoustě věcí jim dokážu odpustit, protože některé věci prostě u těch modelů AU, tady se pořežu o ten ostrý roh. Já mám něco delšího teda. Tak. Stejně se to musí toto pořádně utáhnout. Tak, ale to utáhnu na fest, protože to je náprava. Tak zdá se, že to fest bude takový fest, že se to začalo protáčet, to AM-ko. Ten je to měkký kov? Ne. Nezačalo. Utáhnu ho, ale... Tak. Tak. Jo. Takže máme AU. No. Teď se to teda musím pokusit složit. To musím pokusit složit jakoby z té druhé strany. Takže. Takže teď tam musím dostat, že jo, teď tam musím dostat ten druhý klacek. Takhle. Jo. Tak. A musím to dostat tak, teď to samozřejmě, teď se mi to asi podaří, to tam dostat na ty díry, takže to nemám spojený, tu mostovku. No a taky to jako nic moc, jako jo, pravdu povědět, když se tomu vůbec prostě nechce. To je kilometr ještě daleko, ty vole. Tady jsou takový dva trny. Tak, a co je teďka za problém? Moment, to dostanu na ty trny. A někde mě to drží. Aha, tady už to totiž jako nepořeším. Protože tady tu stranu nejsou schopné udělat. Protože tady to mám zakryty tím chladičem. Tady to prostě už musím dostat na ty trny v téhle sestavě. Jedině teda, že bych ještě odmontoval tohleto. Jo. No tak jo. Tak já ještě musím zhodit ten závěs tady. Tak to je krutý, jako jo. Jak se k němu teďka budu tady dostávat. Tam zase zavazí ten spodní závěs. No to budu muset rozebrat úplně celý, jako jo. Tak ještě jednou to zkusím, jestli to půjde bez té demontáže, jo. To je samozřejmě... To je prostě totálně protivný, ta demontáž. To je hrozné, jako. Tak ještě jedno, jo. No, to je prostě problém, jo. Takže ano, já to tam prostě musím převlíct. Ty bláho. No tak tohle, to je ta dobrodružná výprava. Pozor. No a teď je to klíč. Teď to musím dostat. No. Tady je ten problém. Kde mám ten problém teďka? Problém mám teďka tady. Ne. Ty mi to nechce. To se ani nehne. Ještě se to stalo samosvorný. Kde to teďka zavazí? Takhle jako. Tyhle, tak to je celý jako špatně. To není o tom, že toto. To je o tom, že já to tam nemůžu dostat. To je vždycky tak, že takhle to přijde. Jo, takhle to přijde. Tak. A teďka já to musím dostat na ty trny. A na ty... Tak. Teď to tam vlítlo. Teď to tam je. No, tak to byla teda operace mé dcery. Tak, teďka to budu muset tady sešroubovat.
zpátky. Tak. Napřed to teda zheftnem tady. Tak tentokrát nás teda Warburg jako pěkně jako vydeptal. To teda jako těžce. Teď tam ještě samozřejmě budu muset nějak dostávat ty šrouby. Tady přes, nějak přes ty kola. Tak, to AM-ko. Říkám, tentokrát nás teda pěkně vydeptal ten Warburg. Tak, je tam. Tak, hele, jedno AM-ko. Jo, nepasující Olander. Teď tady prostě ty AM-ka musím tam nějak jako dorvat přes ty kola tady. Tak. Tak, utaženo na kryv. Utaženo na kryv, jo? Tak, teď si teda dáme dokupy tu jednu stranu, tak tohle je teda Amerika. Dáme si dokupy aspoň tu jednu stranu, kdy teda tady teď to musíme právě spojit přes ty blbý manžety. Tak a teďka si na to musím sundat brýle. Jo. Ty mláho, tak to je masakr. Teď tam musím strčit tu manžetu tady do ten trn, tady do ty díry. Vlastně to je to, co tu manžetu chytí. Teď vidím prd tu díru. Tak jo, teď je tam. Jasně. Teď to samozřejmě půjde úplně jako, protože samozřejmě to zase bude ten dojak k tomu, aby to celý upadlo. Takže jo, takže moment. To musíme vlát jinak. Musíme to napřed tu manžetu narazit na tohleto. Takže to jinak nepůjde. My si s tím trošku jako usnadníme život tím, že to. My tam tu manžetu narvem. My ji tam nadspem na ty tyče pohony, poháněci. Teď teprve nadspem tady na to a na ten trn a zatáhneme ji k tomu. Jo, budeme to dělat prostě naopak. Sice se tam tomu trnu vůbec nechce do té díry a my ho tam prostě nadspem. My mu ho tam narvem, tak vůbec se mu tam nechce, ty vole, vůbec. Musíme trošku jako to udělat přes tuhletu hranu, tak to je prostě, to je humus, to je prácička toto, to je prácička. Tak jo, teď je na tým a teď ještě trefit ten trn do ty dírky. Tak. Pane bože na nebi. On ten ještě se jako láme. Se mu tam nechce vůbec do té díry. Vůbec se mu tam nechce. Tak, už je tam. Teď tam zapad. Konečně už se usadil. Tak. Už se chytil. Už se to vymezilo. No, dobrý. Má to tady tu sigma pásku jako dole. Teď to má mít, jo. Tady je to chycený a dívejte, už se to neprotáčí stranově. Už se tam ten chytil, jo. Takže, on samozřejmě člověk otočí kola má a homokinetický kloub tam sice je, ale ono to stejně bude mít tendenci se to vytáhnout ven. A teď ta druhá strana, jo. To bude stejně jako výživná. Napřed nám tady chybí ty dva šrouby, abychom vrátili zpátky tu nápravu do té polohy, kde je smontovaná. Jo? Takže první zajedeme sem. Tak. Tak. Tak, to je kovářská robota dneska. Tak. Takže tady to dotáhneme.
Tak, teďka tu druhou, tam budu muset jehlou, protože tam nám prostě zavazí ten chladič. Ať chcem nebo nechcem, tak nám tam ten chladič prostě zavazí. Tak. Olala. To je prostě problém tam ten šroub potom dostat rovně, že jo? Když člověk prostě nemá šanci tam dostat ten šroubovák rovně. Naštěstí ten šroub už tam byl, takže on už má vyjetou drážku. Takže tam půjde dobře. To je jediné naše štěstí. Tak, je tam, je přišroubovaný. Tak. Teď tady máme nějaký šroubek navíc. Z toho nejsem vůbec happy. Takže ten teda nevím, kde nám teďka jako bude, jako odkud je. Tak. To je vždycky tak. Jeden šroub vždycky zbyde, ty vole. Ne, to je AM-ko, který jsem nespotřeboval. A teď teda musíme vrátit zpátky tady tohle toto. Tady ten hnus. Tak zkusíme to využít, že dokud to tam není, tak tam zkusíme narvat ty homokineťáky. Jo, to by mohlo, možná mohlo být trošku jako tady lepší díky tomu. To tam, že to je tady takový jako víc jako volný teďka. Ty bláho, tak to teda říkám, to je teda operace jako mý dcery, jo. No, tak to se mu naopak velice jako nechce. Aha. Tak to tam musíme posunout přes tohle. Tak, musím opět sundat brejle. Pecka. Není možná, ale je tam. Tak, no a teď musíme vrátit tady tu šavli zpátky. Teď se budeme pokoušet to tam přišroubovat zpět, tu kivnu, to rameno. Tak, jedna strana, teď tam musíme dostat ještě tu druhou stranu. Tohle nám držet samozřejmě nebude, že to musíme opřít tadyhle. Jo, takhle si to tady nějak člověk musí dát na ruku. To je teda dneska mazec, jako jo, to je ty vole, ty vole. Dobrý, už to premává, jo, je to tam připojený. Tak, to byl teda ovšem porod. No, nicméně máme to tam, jsme kluci šikovní. Tak, dobře. Podíváme se, co tam máme dál. Takže přišroubovat jsme přišroubovali těma AM-kama na obou stranách. Jo, takže máme tam ty 4 AM-ka. 1, 2, 3, 4. Tady jsme to smontovali. Tak, tady jsme to přišroubovali, tady jsme nikde nic neudělávali. Ne, tady je to nějaký jebnutý. Tak to tam zatřem černou. Tak tady to trošku jako zatřu. Tak. Hop. Já v té hraně. To je v pohodě. Tak. Takže toto máme. Máme celý. Jo. A co včil? Tak. Teď to takhle máme. Teď si tam můžeme vrátit teda laskavě ty kola. Jo. Když nám to teda takhle jako kluci hezky dovolaj. Takže si tam vrátíme kola. Jo. Kola jdou tady takhle jako debilně na ty 4 trny. Ty 4 trny jsou... Tak. OK. Tak. Pojďte vy. Sáňky, samoběžky. Tak, to je moc. Se kolečka netočí. Tak, to je dobrý. Tak, nesmí se točit ten šroub. Tak, dobře. Tam zatím ty pokličky nebudu dávat. Kdyby ještě bylo potřeba ty kola někde jako sundat. Mi to vůbec jako nevyhovuje. Druhá strana.
Tak opět kola musí na ty trny. Tak. Jsou na těch trnech. Jsou. Tak. No. Nejsou. Ty trny jsou jak? Ty trny jsou takhle. No, tak úplně blbě. Ty vole, té radosti. Proto se ty kola tak nerad dávám dolů, protože tady jsou trny. To kolo, proto potom člověk musí jako trefit na trny. To vůbec jako není takový jednoduchý, jo. No se to točí, že jo, a to nejsem schopen ustavit, že nijak, protože to se točí... Ne. To se točí autonomně. Tak, teď už jsem mimo záběr kamery, podle mě. No, to je přesně ten problém. Tak. Tak, teď. Teď jsem se konečně trefil. To se tam prostě vůbec jako nedá trefit, protože tam je ten kotouč brzdový, který se točí nezávisle na tom bubnu brzdovým, nebo na té zadní straně toho brzdového ústrojí. Takže vlastně trefit ho do těch trnů je docela problém. Tak. To utáhá si zase moc. Tak. Dobře. Tak, dobrý. Zase musíme si ověřit, že se netočí ten šroub. Aby se nám kolo neodšroubovávalo. Ne, šroub se ani nehne. Ještě se musím podívat na tu druhou stranu. Jestli jsme si jistý, že to máme na těch trnech. Asi jo. To by asi nefungovalo. Tam stejně vůbec jako není vidět, jako ten brzdový kotouč. Hlavně, že tam musí být jako tak zatrnovaný, ty vole. Tak, dobře. Každopádně prostě to máme. Máme to na kolách. Tak, a teďka musíme nějakým způsobem, tak, co nám říká bod 12? Bod 12 si musíme přeložit, protože bod 12 je něco, co teda jako musíme si na Google udělat překlad, přeložit text, protože bod 12 já tady vůbec nechápu. Umístěte co? Připevněte přední část podpěry kyvného ramena přední části podvozku pomocí šroubu AM. Máme. Vraťte jej zpět. Jo, asi ten motor. Poté šroubem upevněte kola, která odstraníte v kroku 9. Dobře. Ještě, že dneska jsou takové vymoženosti. Dovedete si představit, jak to tady před 10 lety jako skládal z té maďarštiny. Tak. Takže my tuhle tu trubku teďka máme připojit sem. Takže my dáme sem napřed. To bude trošku asi jednodušší to dát sem. A teďka tady do toho Dčkovýho holendru. Pojď tam. Tak. Ty pěkně domáčknem. Tak. Je tam. Tadle ta trubka ho tímto vlastně zpevnila. Super. Jo. Dobře. Takže trubka se nám spojila s chladičem. Chladič se nám tím spojil. A teď ještě říkají, že tady teďka ten krám s tím, s tou spoustou 16E, s tou spoustou těch hadic máme přišroubovat tady jak takhle, aby tady zůstaly ty dvě vidět ty šroubky, přišroubovat kamsi. Jo, sem. Už to vidím. Ne, to se nešroubuje, to se tam jenom narazí. Tady jsou dva trny. A to se narazí sem. Takhle to tady protáhnem. Tady bude trošku asi zavazet. Tady jsou dvě dírky. Do těch dvou dírek se to strčí.
Tak, olala. Taky prd vidět. No. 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 Jedna větší, jeden větší trn, druhý menší trn. Au. Opět se tady řežu o ten zasraný nárazník. Jenže do té jedné dírky to jde. Klasika. Výborný. Ta jedna dírka je větší, ta druhá dírka je menší. Zkusíme trochu ojehlovat otvor. Něčím. Čím? Čaráda, čím se tam dostanem. Zkusím tímhle. Tak, ještě jednou. No, ta dírka je prostě... No, sakra práce. Budeme se ten trošku strhnout. Takhle. Uvidíme, jestli tam půjde teď. Nechce se mu tam jako. Spouzí se teda úplně strašně, ale je to trošku o něco teda lepší. Tak. Trošku naklepu, to je zrovna měkký. Teďka uvidíme, jak moc se to... Tak každopádně nasazení to tam je a uvidíme, jak moc a jak málo to tam bude držet. Tak, pokličky zatím nenasazuju, řekl jsem proč. Tak a úplně poslední, co tady máme na dodělání, je právě připojení těch brzdových hadic k těm kotoučům pravého i levého kola a na druhou stranu hlavnímu brzdiči. Jo? Takže my jdeme na to, podíváme se, jak to tady funguje. Tady ty kratší budou tady k tomu levýmu kolu. Přesto si teda myslím, že ty další k tomu pravýmu kolu. Haha, to je dobrý. Oni nám to tady ukazují, jak je tady máme někam takhle jako nacpat. Tady musím na to podívat, jak je tam jako dostaneme. Zase, co si takovýho. Je někde pod motorem nebo... No zase jako mi nepřijdou, jako že by byly dostatečně dlouhý teda na to. No, tak jako otázka je, jožiš, tak se to celý je to takový jakýsi bratři, držme se, ale jo, tak oni, takže jo, oni to tam nějak jako takhle půjdou. Takže my je tady provlíknem takhle napřed ten jeden, olala, to taky člověk kdyby věděl, tak už si to tam nachystal dopředu. Takže moment. Jo, takže my to musíme vytáhnout za ten holender. Tak to hnedka uděláme. Hnedka to uděláme. Takže, no, já si myslím, že jednodušší to bude, když to sundám a udělám to jinak. Ono to stejně hovno drží. Tak. Takže si myslím, že jednodušší to bude, když to... Aha, to je krátká, dlouhá, rozumím. Takže krátký, dlouhý, tak to jsou ty přední. Takže já to musím dostat takhle za ten kárter tady. Voilà, tak takhle. Jasně, ono je to asi lepší si to napřed připojit k těm kolům. Pak to teprve připojovat k tomu. Takže tyhle dvě musí projít sem. Tak doufám, že budou dostatečně dlouhý, protože vypadá to, že je to jako dost daleko. Takže vypadá to. Jedna věc je, co vypadá, druhá věc je, co se bude dít. Takže momentu. Zase tam nepotřebuju úplně všechny. Jejda, to je zase prácička. Tak. Teď se mě to ještě tady jako přes sebe krásně takhle skřížilo. Tak úplně špatně. Takže úplně špatně, jo. Takže takhle to sakra. Takhle to bude v tom autě zasazený. A já potřebuju... Tuto dlouho, no škoda, že jsme je otáčeli, škoda, že nám ti borci neřekli, na jakou stranu to půjde.
mohli jsme je otočit naopak. Takhle nám, tady jsem chytil nějakou, takhle nám vedou jakoby opačně, nebo ne, že by nám vedli opačně, ale mají opačně, jako jsou natentovaný na, jsou opačně odformovaný. Chtělo je to mít naopak, aby se kroutili na druhou stranu, no. Tak znovu to musím tam se ponořit. Tak se to opět jako nejde. Tak a toto všecko musí už zůstat na druhé straně. Takže mě tam se s tím netahej. Tak. Aha. Už je to těžký. Člověk si to navíc jako nemá jak jako upravit. Ne o co opřít, protože na tom vrchu je spousta věcí, které... Tak. Takže a teďka prostě je to takhle, jak jsem říkal. Tak teďka musím chytit tu horní. To je tady ta. A se mě to furt do prdele, oni se mě zaplítají jak tatar. Furt. Bych to potřeboval o něco tady opřít, sakra. Nemusím furt držet rukou. Krám blbej. Tak. No, tak snad, tak, takže musíme prostě postupně, napřed jeden, je to vidět, že jak si to člověk prostě nezafixuje, tak to neudělá. Moment, těžký je to jako prase, tak, něco vidíme. To zase vypadalo, že to bude jako práce na 5 minut, no, hovno. To bude práce na půl hodiny minimálně. Takže odtud musíme. A blbý je, že tím, jak to mám opačný, tak mi to celý dostává úplně jinou dimenzi, protože se mě to tady jako takhle točí, že? Furt. Tak. Tady pojď sem. Tak. Takže jo, teďka mám ten horní. Tak ten musím připojit tady na ten horní trn. Lala. Doufám, že to bude dobře. Ale jo, jde to docela dobře. Tak. Tak, se má tendenci polámat. Tak. Ale jo, je tam. Tak. Teď ta druhá hadica. Říkám, ať mě to prostě nechodí přes ty. Mě to nechodí přes ty. Přes ty hadice, co jdou na tu druhou stranu. Tak a to doufám teda, že je dostatečně taky dlouhá. Nevím teda, úplně to jako nevypadá. Tady dolů. Ten spodní trn. Tak. No, tak ho tam taky takhle našoupeme. Tak máme, tyhle máme oba připojený. Si pomůžeme hrnkem z Warburgu, stylově. Jo, takže tady máme oba připojený. Tak. Jo. Tak a teď si musíme zajistit, aby se nám jako nepřekrucovali. Tak to snad jako dělají. Teď si to tady jako uheftujem. Je to trošku... jako funguje, tak jak to máme trošku vymezený, tak, ale jo, jako jdou tam, sice teda úplně jako natěsno, ale jdou tam, tak, teďka uděláme levý kolo, takže napřed vrch, to tam člověk blbě dostává s tím prstem, musíme to tam takhle pomalu natlačit, je tam, tak, teďka spodek, spodní část, spodní přívod brzdy. Tak já vím, že teď vidíte hlavně ruce, ale se tam blbě dostávám, takže musím. Tak je tam natlačený. Tak, jo, takže máme spodek, máme vrch a máme to dobře, za to máme blbě. Tohle je vrchní přívod a Ještě dvakrát, a se mi to tady odlomí. Tak, oni jsou stejně
dlouhý ty hadice, takže možná bych je přehodil. Teď doufám, že se mi nevizuje ten trn, teda ta prachovka. Tady co? Jo, to chodím o ten hrnek. Tak, když je přehodím, tak to bude trošku jako fungovat asi o něco líp. To je práce. Tak, ok, jo, teď se to tam srovnalo líp mezi sebou. Tak říkám, aby se mě nevyzula ta prachovka tady. Ale dobrý, držíme. A dnešní kalvárii završíme tím, že tyhle ty poslední dva přívody připojíme na hlavní brzdič. Jo? Takže na ty první dva trny. Takže jo. Aha. Tak to bude teprve jako paráda. Myslím, že to bude lepší, když ho sundám. Tam je na jednom šroubu, ať ho náhodou neulomím. To by nebylo nic jako hezkýho, protože tady potřebuju trošku síly. Takže nasunu ten první, na ten první trn. Jo, to bylo lepší nápad to sundat, takže to bude hodně jako to chce hodně síly, tak a působit na ten brzdič vlastně v prostoru by znamenalo namáhat tady tuto jeho část, tak tohle je spolehlivější řešení. Tak teď ho tam vrátíme, to není nic složitého, jenom se tam trefit, protože je to černá do černé, to se vždycky blbě trefuje, že tam není vidět, kde ten díl končí, kde ten díl začíná, on má takový vymezovač, takže tak, přišroubovaný, připojený, tak tady nám to zase odlezlo, což teda počítám s tím, že tohle bude tak nějak jako dělat furt, takže ho to napružuje, tady ten tuhle tu věc. Aha. Tak moment. Takhle. Tak. No. Zase se to tady bude chtít jako celý přes sebe přehazovat. Tak možná. Vidíme, tak zkusíme to tam teďka umístit, co to bude říkat teď, ale tady to ještě budu muset nějak vyřešit, protože tohle nefunguje dobře. Tohle bude furt jako odcházet, ten rozdělovač, to tam mohli přišroubovat, to tam prostě nedrží. To tam nedrží, jo, ten jeden ten je velký, druhý ten je malej. Není to vůbec jako pěkný. Jasně, to, že to tady je takhle, to je jasný, protože to je za sebou, to není vedle sebe, to bude vždycky takhle chodit přes sebe. Tady je to takový pomačkaný, no, dobře, tuto chvíli jako je to hotový. Co ty prachovky? Prachovky dobrý, prachovky drží. Tak, v tuto chvíli máme připojeno, zkompletováno. Vám děkuji za pozornost. Pro tuto chvíli je díl číslo 16 kompletně hotový a příště u Warburka měřítku 1:8. Zase ahoj.